Tak ještě jednou děkujeme strašně moc vám všem, co jste dneska dorazili, moc si toho vážíme. A kdyby náhodou jste chtěl mít někdo strašně hezký tričko, tak my jsme tady nějaký přivezli, tak se na to můžete podívat. Takový tričko určitě nemáte, tak se na to koukněte. A my si dáme poslední písničku, která bude pro vás, pro všechny. Budete zpívat? A umíte to? Sáhat tím obsudníkou, sáhat tě na ruce.